Tak já jsem to říkal, že myslím si, že nejslabší výkon náš herní, s Finama i se Švedama to bylo daleko lepší, jsme nedali branky ty dvě utkání, ale dneska první třetina velmi špatná, pak jsme změnili sestavu, celý jsme to překopali a pak už ta druhá třetina nebyla tak špatná jako ta první, ale branku jsme nedali, v druhé třetině jsme měli územní převahu, ale gola jsme z toho nedali, Švýcaři rozjeli breakama, soustředili se na obranu a na starty do prostě přečíslení od té druhé třetiny a třetí třetinu to zavřeli nebo prostě chtěli uhájit ten výsledek, nám se podařil kontaktní gól, ale vůbec jsme měli přesouvku, to se nám nepodařilo, byli hráči hráli dobře to oslabení a pak tu powerplay taky ne, no, takže celkově říkám, že ten výkon si myslím, že proti Finům a Švedům byl daleko lepší. Tak tím, že jsme určitě jsme chtěli vyhrát, tak tím, že jsme překopali tu sestavu, takže jsme jednoznačně dali najevo. Za prvé ne, že bychom zkoušeli, ale chtěli jsme prostě domů dát impuls, protože ta opravdu byla špatná, ospala, prostě neměli jsme pohyb vůbec, jako nebylo to mrtvý ta střídečka, takže jsme to potřebovali prostě změnit a pak se to teda musím říct, trošku zlepšilo.